Divadlo pohádek uvádí Žil Vern Cesta do středu země Čte Libor Jeník Kapitola 22. Horečná noc Sestup teď pokračoval novou chodbou. Hans kráčel jako obvykle vpředu. Neudělali jsme ani sto kroků, když profesor osvítil dlouhou stěnu a zvolal: Tohle je prahorní terén! Jsme na správné cestě! Pojďme, pojďme! Když se země v pradávných dobách zvolna ochlazovala, Zmenšování jejího objemu způsobovalo v zemské kůře posuny, zlomy a trhliny. Naše chodba byla právě takovou trhlinou, kterou kdysi vytékala žhavá žula. Na tisíce jejich zákrutů vytvářelo v prahorních vrstvách opravdové bludiště. Jak jsme sestupovali, jevil se nám sled prahorních vrstev stále zřetelněji. Geologická věda pokládá Prahorní masiv za podklad nerostné zemské kůry a zjistila, že se skládá ze tří různých vrstev. Z břidlice, z ruly a ze svoru. Tyto horniny spočívají na oné přepevné hornině, které se říká žula. Žádný mineralog se nikdy neocitl v podmínkách tak úžasně vhodných ke studiu přírody přímo na místě. Vzorky vnitřní zemské struktury, které ani hlubinné sondy, pouhé hrubé stroje bez rozumu, nemohou vytáhnout na povrch, jsme mohli pozorovat vlastníma očima, dotýkat se jich vlastníma rukama. Vrstvami břidlic, zbarvených krásnými odstíny zeleně, proplétala se kovová vlákna mědi a manganu se stopami zlata a platiny. Přemýšlel jsem o bohatství vloženém do nitra země. O bohatství, z něhož se lidská chamtivost nebude nikdy těšit. Otřesy zemské kůry je v prvních dobách života země pohřbily do takových hloubek, že ani motyka, ani špičák je nikdy nebudou moci vyrvat z jejich hrobu. Po břidlicích se objevila rula vrstevnaté struktury. Pozoruhodná především pravidelností a rovnoběžností vrstev. Pak následoval svor, uspořádaný ve velkých plátech, výrazně jiskřících bílou slídou. Světlo našich lamp se odráželo na malých ploškách skalnatého masivu a křížilo své paprsky ve všech úhlech. Takže jsem si připadal, jako bych cestoval dutým diamantem. V němž se světlo láme tisíce rýmy směry. K šesté hodině večerní světelné hýření značně polevilo. Baskoro ustalo. Krystalické stěny nabily temného odstínu. Slída se mísila víc se živcem a skřemenem a vytvářela neobyčejně tvrdou horninu, která nese čtyři poschodí země koule, aniž se rozdrtila. Byli jsme zazděni v nesmírném žulovém vězení. Bylo osm hodin večer. Vodu jsme stále neměli. Strašně jsem trpěl. Strýc kráčel vpředu. Nemínil se zastavovat. Napínal sluch, nezaslechneli zurčení nějakého pramene. Nic. Nohy mi už vypovídali poslušnost. Vzdoroval jsem však útrapám, abych nenutil strýce k zastavení. Pro něho by to znamenalo zoufalou situaci, protože den už končil. Poslední den, na který měl ještě právo. Nakonec mě síly opustili. Upadl jsem s výkřikem: Pomoc! Pomoc! Umírám! Stříc se ke mně vrátil. Pozoroval mě se založenýma rukama. Pak mu z úst vyšla chmurná slova. To je konec. Zahlédl jsem ještě jeho gesto strašného hněvu a zavřel jsem oči. Když jsem je otevřel, spatřil jsem oba své společníky ležet nehybně v přikrývkách. Spali? Já sám jsem ani na okamžik neusnul. Příliš jsem trpěl, především myšlenkou, že má nemoc musí zůstat bez léku. V uších mi zněla poslední strýcova slova. To je konec. Vždyť za tohoto oslabení jsme na návrat k zemskému povrchu nemohli ani pomyslit. Nad námi bylo půl druhé míle zemské kůry. Zdálo se mi, že mi ta hmota tlačí celou svou váhou na ramena. Cítil jsem, jak mě drtí. Vyčerpával jsem se zuřivým úsilím obrátit se na svém žulovém loži. Tak uplynulo několik hodin. Kolem nás vládlo hluboké ticho. Hrobové ticho. Jediný zvuk nepronikal těmito stěnami, z nich nejtenčí byla jistě pět mil silná. Ve svém otupění jsem však náhle zaslechl jakýsi hluk. V tunelu byla tma. Rozhlédl jsem se pozorněji. Zdálo se mi, že vidím Islandiana s lampou v ruce odcházet. Proč jde pryč? Že by nás opustil? Strýc spal. Chtěl jsem zakřičet, ale suchými rtymi neprošel ani hlásek. Nastala hluboká tma a v ní utichl i poslední zvuk. Hans nás opouští! vykřikl jsem. Hansi! Hansi! Volal jsem však ta slova jen v duchu. Daleko se nedonesla. Ale po prvním záchvěvu hrůzy jsem se hanbil za své podezření vůči muži v jeho chování nebylo až dosud nic podezřelého. Jeho odchod nemohl být útěkem. Místo, aby stoupal galerii vzhůru, scházel dolů. Zlé úmysly by ho přece vedly nahoru. Tyto úvahy mě trochu uklidnily. Napadlo mi něco jiného. Klidného Hanse mohl vyrvat ze spánku jen nějaký vážný důvod. Nevidal se sám na průzkum, nezaslechl v tiché noci nějaký šumot, který jsem já nevnímal.